A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ondřej Brzo Bohatý. Dobrý večer, Ondřej. Dobrý večer, moc tě vítám srdečně. Děkuji. Musím říct, že na mě ohromně zapůsobilo, když jsem se dočet, že jsi udělal muzikál Slunce, seno, jahody. To jsem rád, že... No ale opravdu, ano, v pozitivním slova smyslu, je to vlastně odvážná výzva těm povýšeným pseudointelektuálům, který, no tak oni vždycky dělají, že troška katastrofa, hrůza, zničení národní kultury a já si to nemyslím a všiml jsem si, že na tom jsme asi podobně. Já si to taky nemyslím, já jsem právě, že ba naopak velice rád, že i Troškovi se to líbilo, když byl na premiéře. On byl teda ještě na generálce a tam se mu to taky líbilo. Jo. No. Ne, ale taky jako mně přijde naopak, že to má být obráceně, že jo. Umělci mají být vždycky s lidma, kteří jsou jaksi prostý nebo mají potřebu nějakou a tak dále. A samozřejmě někde může být intelektuální nárok taky, ale tenhle ten způsob, že když je to pro prostý lidi, takže to je špína, jo, to je nepřijatelné. Já jsem si toho vyslech hodně, když jsem vlastně to oznámil, že nebo divadlo Karlín to oznámilo, že teda budeme i uvádět tady tenhle ten muzikál. A já jsem, jak zbožňuju tu Broadway v New Yorku a West End v Londýně, tak jezdím tam už řádku let a... Já zbožňuji ty skvělý komedie právě. A u nás jsem měl pocit, že jako to chybí v tom žánru muzikálu. Je tady zastoupený úplně všechno možný, včetně různých historických postav, i hysterických postav a podobně. Tak jsem si říkal, že by možná ta komedie byla fajn. No. A která je ta nejvíc populární komedie v Česku, no tak Slunce, seno, jahody. No. A to prostě nikdo nepopře, že se Troškovi podařilo prodloužit život několika lidem u nás, protože prostě... No to ne několika, tom, mnoha lidem, přinést mnoha lidem štěstí. Přesně tak, takže a já jsem to měl od malička rád, my jsme se na to vždycky dívali velice rádi a ty hlášky jsme i používali jako asi každý. Ne, ale tak vidíš, a hned to začneme obhajovat. To je to, že jsme tady trošku tím nemocní. Proč my jsme to obhajovali? Ne, vůbec. Já to jako neobhajuju. Já jenom vlastně říkám, že se to stalo, že jsem slyšel různý názory a vlastně třeba i pár herců nebo obecně pár lidí, který jsem chtěl, ať už to byli herci nebo to byli tanečníci, aby v tom třeba vystupovali, tak se právě tohle to odradilo, to téma. Že právě ani nechtěli kvůli tomu, že to je jako troška tak. A pak, když to ale viděli, jak jsem to zpracoval, jak jsem to jako udělal, tak ne, že by toho litovali nějak, ale řekli, že jsou překvapení. Neošklíbali se. Ne. No, ale tak on u nás i muzikál má trošku jaksi devastovanou tuhletu aureolu kolem sebe, což je pro mě nesnesitelný, protože já ho miluju asi jako ty, nebo skoro jako ty muzikály. No, já ty muzikály zbožňuji od malička. Já jsem na nich vyrost, když byli Bídníci v divadle na Vinohradech, tak já jsem tam byl fakt skoro na každém možném představení, který šlo, protože táta tam tenkrát hrál, než byl odejít. A potom vlastně jsem byl i na Jesus Christ Superstar, pak táta šel do Karlína, kde hrál v různých muzikálech. Takže já jsem vlastně na muzikálech vyrůstal a zbožňuju ten žánr. Akorát prostě se stalo někdy na konci 90. let a přelomu milénia, že se to nějakým způsobem v uších většiny lidí, mám pocit, trošku devalvovalo. Ono se dělá taky, že to je taková lehká muza. No, ano, ale vidět v Londýně pár muzikálů je celoživotní zážitek. No to je obrovitánský zážitek. Hlavně ten žánr o sobě je prostě fascinující. To je tak nádherný a dělat to poctivě a dobře a správně. A já si myslím, že v tom je ten klíč a já jsem právě, že i chtěl tím Slunce, senem ty lidi dostat do toho Karlínského divadla, aby viděli, že ten muzikál se dá dělat. Ježišmarja, teď to vypadá jako, že si jako sám přihřívám vlastní polipčku. Ale si přihřej trošku, kdo ti to bohře je tady. Jo, to je pravda, tak já si to... Pomluví tě, kde kdo, pochválit se musíš sám. Ano, dobře, tak zkrátka jsem to chtěl ukázat lidem, aby přišli, aby viděli. A je pravda, že je to vyprodaný a že na to lidi hodně chodí a na konci stojí ve stoje. A jak jinak by mohli stát, než ve stoje, pardon.
A zkrátka se jim to líbí. No, já jsem trošku nervózní z toho, že vlastně musím mluvit, nebo mluvím o svým vlastním díle, no, tak já se nerad chválím. Ale dobře, no to se taky nauč, pochval se. Jo, tak já se to musím naučit. No. Pochval se a v klidu, jo. Bez nervozity zase se chválím. Mm-hmm. Člověk, když tě nikdo nepochválí, musí se pochválit sám. Já nevím, tak jestli jsi to na Hniličko tenkrát v kalichu taky pochváloval? No musel, no. Musel. No tak, podívej, já cokoliv jsem v životě udělal, tak vždycky se všichni shodli, že je to strašný. Vždycky. Na Hniličko napsal asi 5 kritik, že nic. Jeden napsal ještě horší, než jsme čekali. Jo. Oni čekali něco. A já vůbec nic nečekal. Já ani nevěděl. Já jsem si to napsal jako happening s kamarádama v době, kdy jsem podnikal. Ale oni čekali a bylo to ještě horší, než čekali. A tenhle pořad, no tak to první bylo, že to skončilo v křeči a druhý díl, a to psali každý týden, že byl ještě horší než ten první. A to furt psali. Tak jsem si to vždycky pochválil sám. Mě vlastně by strašně zajímala ta klasifikace těch kritiků občas. Mě jedno, protože mně se zdá důležitý. My jsme měli vždycky s Jirkou Ornestem jedno pořekadlo. My máme něco rádi, my si to tak uděláme a uvidíme, kolik nás je. Těch zpřízněnců. Jo, ale to je vlastně pravda. A třeba u Na Hnilička jsme říkali, premiéra byla 1. dubna, aby jsme mohli říct, že to byl apríl. A... Já si zadní vrátka. No. A... Já jsem říkal kolegům, ať si do kalendáře toho moc nepíšou, že odhaduju 5 repríz. Ale potom je show business od jak živa. Jo, jo. Dej to, jak to máš rád, a třeba se ukáže, že jsi jedinej. No, tak to není na dlouho. No, jo, jo. Ale to jsi sám rád, ale že to není na dlouho. Ale bylo obrovsky úspěšný. Bylo, no tak, ale psali o tom, to je úplně... Já jsem to viděl, já jsem se... No, že se tam močí a zvrací a že to jako je něco... Ale je můj život v komunistickém Česku a 90. všichni všude chceli furt. No, já bydlel u stanice tramvaje, nám chceli na barák, na stanici. Já jsem chodil močí domů. A oni mě budou říkat, že proč tam máme močení. Já jsem si říkal, tak vy žijete v jiný zemi. Jo, jo. No. Ale ono se močí doteď teda. Že jo? No, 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 no. Záleží, kde bydlíš, ale u tramvaje to seš jako na tom blbě. No, no, no. Nebo u stanice tramvaje. Oni nejhorší, že ty cizinci hodně močí. Taky, no. Já jsem jednou vyhnal jednoho, říkal jsem si, moč si u vás. U vás? Jo, jdi si chce do Německa. No. Ale jako show business tak je, to tam dáš a buď je to úspěch nebo neúspěch a hotovo. Ale tak ty máš Holmse, že jo, muzikál, ten nějaký úspěšný. No, kde hraje Ivanka. Ta hraje Ivanka, no to je dobře obsazený, no. Je to dobře obsazený, no. Ivanka Chýlková je fantastická v roli paní Hacnový. A já jsem vlastně do toho teďko navíc ještě spadnul tím, že to i hraju. Já vím, hlavní roli. A musím říct, že teda to možná píšu až moc těžký, protože... Jo, teď, když to museli hrát, tak jsem si říkal, tak že jsem to... si uvědomil, jak moc je to jako náročný, ale tak ono to původně bylo ještě, že jo, pro Vojtu Dyka, který má přece jenom ten rejstřík trošku někde jinde. Jo, jo, jo. Asi jak herecký, tak pěvecký, a já jsem zkrátka to psal vyloženě pro něj, jo. Takže ale taky se to hraje dlouho, taky to hraje se úspěch. To, no. On je pravda, že nám ten covid do toho hodil trochu vidle. To je pravda, no. Ale hraje se to a teď se to i dobře prodává, lidi chodí a asi no, tak to krásně nenudí. No a do toho chystáš Anděl Páně, nebo a co? Do toho teď chystáš ještě Anděl Páně. Takže... To je taky dobrý nápad. Je to krásný, je to nádherná prostě česká klasická pohádka a Lucka Konášová napsala nádherný libreto. A já jsem strašně šťastný, teď jsme právě v těch kolech konkurzů, že se nám jako daří vybírat jako skvělí lidi. No. Tak, a to se bude dělat v Karlíně taky? To se taky bude dělat v Karlíně, no já už to beru tak ten Karlín. Tak kde by ten Karlín jako... bez tebe byl, čověk? No. A tak jo, no. No a co jinak, Ondřej, takhle soukromně dobrý, jako? Jo, Já jsem spokojený, děkuju. Jo, jo, děkuju jo. Za já si myslím, že jsi asi spokojený. Já si jenom napiju a... Jo, to se napiju. A tak, to bylo takový období, že jo, člověk. Tak. Napil jsi se dost? Asi ne, ale... Jo. Já ti doleju. Já jsem si pro jistotu vzal i bypass tady.
Jo. Ne, ale tak dobrý jako jinak. Jo, dobrý. Všechno klapne. No, jo. Jo, tak to je hlavní. Ne. Ono člověk taky pro práci potřebuje porozumění, že jo? Jo, jo. Jo. Se vrátíš domů, tak potřebuješ porozumění. No, protože jinak nejdeš domů a najdeš to porozumění jinde. Já jsem ani jako nehledal jinde. Jsi nehledal porozumění? Jako samo přišlo porozumění? Ne, já jsem... já jsem si jenom uvědomil, že já potřebuji, jakože samozřejmě porozumění je fajn, ale... Ne, to je, to je jako životní štěstí člověk potřebuje k životu. To taky. No a... A ty jsi pat na štěstí najednou? No, tam ve chvíli, kdy vlastně jako, že jo, dochází k nějakému jako nedorozumění, že každý ten v tom páru mluví jinou řečí, tak v tu chvíli zkrátka se stane to, že nějaký moment to už člověk prostě vzdá. Já jsem to vzdal, což mi není vůbec ke cti. Já to jako neobhajuju. Já to ani nesoudím. Já se nemůžu dovolit ani. Ne, tak já naopak jsem si říkal, vypadá to, že Ondřej má štěstí, no. Já si teda chci, a nechci to zakřiknout, protože párkrát jsem měl pocit, že jsem to možná i zakřik, že to štěstí mám a jsem za to moc rád, že se mi to podařilo. No, tak kdo by neměl, čo? No. Se mu to takhle povede. No. No. A ne všechny věci se mi samozřejmě v životě podařily. No a... tak všechny to ani nejde, ale tyhle důležitý. Ale na druhou stranu já si na sebe nechci klást takový ten bič, že by se měli po každý podařit. No, to víš, že ne. Stačí, když to chvíli vydrží nějak, tak jako, ne, to... No. To ne, to zase já jsem takový jako maratonec docela i. No, tak to bych neřekl, no, ale to nebo... Ne. Takhle. On někdo říká maraton 10 kilákům taky někdy, jo? Že neběhá 40, ale 10. Ale je to pro něj... Ale on je maraton i na 5. Je, to může být maraton na 0,5 kiláku, ale no, tak ta dílka není to podstatný. Důležitá je jaksi to štěstí, ta kvalita toho. A ten obsah, já si myslím, že ten obsah byl naplněný prakticky jako dosyta. Jo, jo. No a... Ale... Až, aby nedošlo až k úplnému přežrání potom. Že... Ne. To pak jakoby to táhlo někam. A on člověk se má taky vyvíjet, že jo? Partneři se taky vyvíjet. Ale je to něco, co se děje běžně v životě. No. Děje se to nejenom mně, stalo se to řadě lidem. Jo, tak mě to povíde. Věřím tomu, že bychom se sem nevešli třeba ani na ten gauč, kdybychom se tak... měli všichni sednout, komu se stalo. Ono taky v malý zemi je to takový všechno víc na očích, jo. No. My se tady všichni známe, že jo. A on si navíc ještě strašně moc rád každý hodí tím kamenem, takže... Každý hodí kamenem a druhá věc je to takový osobnější. V té velké zemi se to trošku rozplyne. Ale já na druhou stranu, vzhledem tomu, že já jsem byl iniciátorem, takže toho rozchodu, tak já jsem na tom pranýři a mlčím, takže... Jo. A jsi pořád s tou poslední partnerkou teda teďko? No, já nechci říkat jména tady a takový, znáš to, řekneš to jméno a mu řekne, ne, ta není poslední už to. Ale jako tak zhruba, jo? Já myslím, jo. Že jestli... Myslíš, že jo? Ne, jako jestli myslíš tu, co... No já myslím tu... No. Jo. No, ano. A to je sympatická. A ty, všechny tvoje partnerky byly sympatické. Jo, já si... Teda mě aspoň, no. Jo, ale... Ano, já jsem... Jako já nemůžu říct, že by mě nějaká vadila, nebo... Ale... Ano, nebo štvala. Já... Naopak, vždycky jsem říkal, ten Ondřej má dobrý vkus. No, že jo. Děkuju, já... Až jsem se jim trochu divil, ale... No, Já taky. No, ale ty nám tady ještě potom na závěr zaspíváš Mě skoro na smrt. Já zaspívám píseň, kterou vím, že Richard Miller, pro kterýho jsem napsal teďkon album a Honza Muchov ho produkoval, tak vím, že tuhletu píseň si pravděpodobně nedá za single. Takže jsem si říkal, že než aby ta písnička prostě byla takzvaně jenom na albu. Aby zůstal ladem. Takže ji zaspívám, no, je z toho alba. A to je z alba, co jsi psal pro... Pro Richarda Millera, Z toho mám obrovskou radost, protože... To se ti nedivím. Ne, opravdu, on je to výjimečná osobnost a je to naprosto výjimečný interpret, u kterého
člověk, když ho poslouchá, tak nic víc nepotřebuje. Úřady interpretů, vlastně, když je člověk začne poslouchat, tak má tendenci dělat něco jiného a nevím, psát si na mobilu nebo něco. Jo. Ale u něj prostě se člověk opravdu do toho dostane a je strašně autentický. No tak já ho mám taky strašně rád. Ale tohle je krásný, takže to si dáme potom na závěr. Ano. A neskoro na smrt, to znamená, to budeš zpívat slovensky, jo? Hej, neskoro na smrt, přesně na život se to volá. A to pro tebe to není problém vlastně slovenština? Nie, já rozprávám po slovensky plynul. Jo, ty jsi ze smíšeného manželství. Já jsem ze změšeného manželstva. Ondřej Brzo Bohatý.